Cinkací boty. Nedaleko za rohem jen kousíček, tancuje dnes Koko a Králíček. Tohle mám moc ráda. Tancuj s námi, Charlie. Ano, a tančíš i Charlie. Charlie. Jupi. Tančíš skvěle, Charlie. Myslím, že Charlie začne brzy chodit. Charlie. No tak, Charlie. Brzy budeš chodit. Kdy bude Charlie chodit, Flope? Přesně se to říct nedá, Bingu. Oh. Ale zdá se, že je připraven. Tohle je skvělý. Znovu. Co je dál? Tahle. Jo. Tohle mám ráda. Opatrně, Charlie. Jejda. Charlie. Oh. Oh. Tady máš. To je má cinkací bota, Charlie. Půjčíš mi? Jo, klidně. To je pro tebe moc malá, Bingu. Bing byl kdysi menší. Hele, tady jsem já, v cinkacích botách. Byl jsi tak roztomilý. A kde je ta druhá? To nevím. Tady není. Nejspíš se schovává. Kde asi je? Cinkací boto. Cinkací boto. Charlie. Tahle ne. Tuhle už jsme našli dávno. Cinkací boto. Našel jsem smrdutou ponožku. Cinkací boto. Kde pak jsi? Ahoj si je. Teď už máme cinkací boty. Děkuju, Koko. Jsou tak pěkné. Máš moc velké nohy. Ano. Cinky. Hele, Flope. Vyrostl jsi, Bingu. Jo, teď už jsem veliký. Koukni na moje cinkací boty, Charlie. Charlie. Můžu si je vyzkoušet? Jenom na minutku, tak tě hned vrátím. No dobře. Taky na ně máš velké nohy, Koko. Ale já je nemám na nohách. Hele. Aha, máš chodící ruce. Cinky, cinkací boty. A teď ty, Bingu. Dobře. Ťapy. Ať si je vyzkouší Charlie. No, dobrý nápad. Dobře. A nesmíš se vrtět, Charlie. Jsou mu akorát. Charlie, mu se moje cinkací boty líbí. No tak, Charlie, tanči. Charlie, mu se moje cinkací boty líbí. Opravdu? Taky si myslím. Flope! Charlie chodí! Charlie chodil v mých cinkacích botách. To ano. Bingu, díky tvým botám Charlie chodí. Přesně tak. Ano. Charlie, ty chodíš. Charlie. Jo. V Bingových botách. Vypadáš tak roztomilé. Si je nech. Vždyť jsou moje. Ale už jsou ti přece malé, Bingu. A Charlie mu se opravdu líbí. Ale jsou to moje cinkací boty. Aha. Myslím, že Charlie má ty cinkací boty rád stejně tak jako ty, Bingu. Může si s nimi pohrát, ale jenom na chvilinku. Ano, jen na chvíli.
Na, Charlie. Mám ti je zase obout na nohy. Ten ti chce pomoct, Charlie. Ano. Můžeš si ty cinkací boty na chvilku půjčit, Charlie. Ano. Charlie říká děkuju, Bingu. Oh, schválně, jestli bude znovu chodit. Tak pojď, Charlie. Charlie! Vidíš, Bingu, Charlie zase chodí. Děkuju, Bingu. Můžeš si ty moje boty nechat. Jsi hodný, králíčku Bingu. Cinky, cinky, cinky. Cinky, cinky, cinky. Ahoj. Našel jsem svoje cinkací boty. Ale už mi jsou malé, protože jsem vyrostl. Takže jsem je obul Charliemu. A on si je chtěl nechat. Byl jsem pak trochu zmatený. To jsou moje cinkací boty. Pak v nich Charlie poprvé v životě chodil. Všichni jsme byli tak nadšení. Řekl jsem, že si je teď může nechat, protože je potřebuje. Cinkací boty, to je Bingův svět. A teď je to Charlieho svět. Loučení. Nedaleko za rohem jen kousíček, se Sulou bude si hrát králíček. A to bude Ama. Přišla si pro tebe, Sulo. Nechci, abys šla domů. Já nechci jít domů, Bingu. Schováme se. Ano. Ahoj, Amo. Ahojky. Je Sula připravená jít domů? Víš... Co jsi udělal s těmi opičáky? No, byli tady. Sulina třpitivá bota. Oni tu někde musí být. A mám tě. Dívá se do skřínky. To je ale škoda, že tu nejsou. Uvařila jsem Suliny oblíbené mega dlouhé špagety se sýrem. Ale teď je asi budu muset sníst sama. Já miluju mega dlouhé špagety se sýrem. Je, Sula. Sulo, pojď ke mně. Bingu, ty drzí králíčku. Dobrá, zvedněte ruku, jestli se dneska dobře bavili. A teď je nechte nahoře a zamávejte si na rozloučenou. Ahoj. Ahoj. Já se nechci loučit. Já se taky nechci loučit. Dobrá, a co ještě chvilku? Ano! Než to tady uklidíme. No, dobře. Budu počítat pospátku a přitom budeme uklízet. A až se dostanu k nule, bude čas, aby šla Sula domů. Připraveni? 10 a pikadily. 9 a pikadily. Tady. Dobře. 8 a pikadily. Flope! Ano. 7 a pikadily. Tak a je to. Je, moje bota. Kde je ta druhá? 6 a pikadily. Mami! 5 a pikadily. Nemůžu jít domů bez svých třpetivých bot. To je 4 a pikadily. Tak je schováme. Ano. A pak už se nikdy nebudeme muset loučit. Ano, nikdy žádné ahoj. Jú. 3 a pikadily, pořád počítám. 2 a pikadily. 1 a pikadily. 0. Kam jste schovali Suliny boty? Nejsou ve skřínce? Ne. Kdybych byla Sulina bota, byla bych v koši na špinavé prádlo. Sulo. A
Aha. A teď, kde je ta druhá? Bingu, neschoval jsi Sulinu třpitivou botu do záchodu, že ne? No tak, zvedni se. Pro pána. Bingu! Králíčku Bingu, znáš pravidla. Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Fuj. Tak, a teď tu ubohou botu opláchneme. Ale já jsem nechtěl, aby šla Sula domů. Tak jsem tam schoval její botu. Teď je celá mokrá, Bingu. No tak, Sulo, najdeme ti něco, v čem půjdeš domů. Kvůli Bingovi mám mokrou botu. Sulo, to přeci uschne. Bingu, jak to, že má Sula mokrou botu? Schoval jsem ji do záchodu. Nechtěl jsem ji namočit. Ty jsi ji schoval do záchodu? Nechtěl jsem se Sulou rozloučit. No, a teď je to hezky smutné loučení. Smutné loučení. Bingu, myslíš, že bys to dokázal změnit na radostné loučení? Sulo, promiň, že jsem ti namočil botu. Mm. Můžeš si vzít mou žlutou holinku. Žluté holinky se nenamočí. Aha. Je, to je od tebe moc hezké, Bingu. Sulo, nechceš si ji zkusit? No dobře. Takhle půjdu domů. To je legrační. A svoji botu můžeš nosit hned, jak uschne. A až k nám zase přijdeš, vezmeš si zpátky svou holinku. Můžu si přijít hrát už zítra? Samozřejmě, že můžeš zítra přijít. Hurá! Dobrá. Ahoj, Bingu. Naschledanou, Flope. Naschledanou, Amo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Ahoj. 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 Sula si k nám přišla hrát a my se nechtěli rozloučit. Tak jsme schovali její třpitivé boty. Já jsem jednu schoval do záchodu. Byla pak celá mokrá. Sula pak říkala, že to není hezké rozloučení, ale smutné. Tak jsem dal Sule svoji krásnou žlutou holínku. A pak jsme se loučili. Ahoj! Ahoj! Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Loučení, to je Bingův svět. Ahoj! Večírek hraček. Nedaleko za rohem jen kousíček, k Sule si jde hrát Pando a Králíček. Sulo, to jsem já. A já. Bingu. A hopity. A já. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Amo. Ahoj. Ahoj, Sulo. Tak, koho pak to tu máme, Pando? To je Balaban. Je roztomilý. A umí mluvit? No jasně. Říká, že se mu líbíš. Tak pojď, Pando, pojď, Bingu. Ahopity. Bingu, nevyplaš Balabala. Je ještě malinký. Dobře. Tak jdeme. Pojď, pojď, hopity. Hypoty, někdo za tebou přišel. Hopity říká, ahoj, milá Hypoty. Ahoj, Hopity. Říká, že se mu líbí tvoje křídla. Jejda. Bingu. Promiň. Můžeme si udělat večírek. Jsi pozvaný a ty jsi taky pozvaný. Říká, že ano. Mňam, mňam, mňam. Nejdřív ale musíme prostřít stůl. Ty si sedni sem, Hopity. Návem to. Díky, Sulo. To je hezká miska. Tu máš, Pando. Bingu, tam sedět nemůžeš.
tady musím sedět já, protože Hypoty musí dohlížet na Balabala. Je ještě moc malinký. Dart! Tak počkat. Nejdřív si musíš dát šálek čaje. Tu máš, Hopity. Moc dobrý. Žádný tam nebyl. Aha. Tady máš. A ty taky. A trocha pro mě. Je výborný. Dobrůtka. A tady je dort pro Balabala. Říká, děkuju. Mňam. Hopity chce taky dort. No, musí si pěkně sednout, Bingu. Dobře. Tady máš, Hopity. O, děkuju. A jeden pro mě. Mňam. To je moc dobrý dort. Chutnal ti ten dort, Balabale? Říká, že ano. A dal bys si ještě? Jo. Tak tady máš, Balabale. Hele, jak to, že Balabal dostal dva dorty? Má velký hlad, Bingu, vidíš? Ale to není fér. Hopity dostal jen jeden. Hej, ten je Balabala. Bingu, přestaň. Není to tvůj dort, Bingu. Odteď má Hopity zákaz chodit na moje večírky. Hele, dej mi Hopityho. Není tvůj. Ne, Hopity moc zlobil. Amo! Flope! Ano? Ano? Bing do mě strčil. Sula mi vzala Hopityho a dala ho do krabice. Hopity zlobil. Ale ty zdala všechen dort Balabalovi. Chvíli. Co se stalo, Pando? Bing si vzal víc dortu pro Hopityho. Ano. Dobře. A Sula řekla, že Hopity zlobil. Aha. A tak ho dala do krabice. Aha. A pak do ní Bing strčil. No, každý se občas rozlobí, ale strkání ničemu nepomůže. A ani sebrání hraček někoho jiného. Ano. Tak, co kdybyste se vy dva omluvili? Já se neomluvím. A já taky ne. Odkud se tady vzala všechna ta velká zloba? Pojďte. Vidíte ty mraky? Tak si jeden vyber, Sulo. Tenhle. A ty taky, Bingu. Tak jo. Tenhle. Dobře. A teď všechnu tu zlobu odfoukněte na ty mraky. No tak, foukejte. To je lepší. No tak, pokračujte. Já chci foukat na ten malinký. Dobrý nápad, Pando. To je ono, ano. No a všechna zloba je pryč. Ahoj, zlobo. Omlouvám se, že jsem tě strčil, Sulo. S Hopitym je nám to líto. Promiň, Bingu. Promiň, Hopity. Dobrá práce. Balaba říká, pojďme se vrátit na večírek. Ano. Dobrý nápad. Jdeme. S Pandem a Sulou jsme měli večírek hraček, jenže Balabal dostal víc dortu než Hopity. A to není fér. Tak si Hopity ten dort vzal. Ale Sula řekla, že je zlobivý. Vzala mi Hopityho a já se rozzlobil. A tak jsem do Suly strčil. A Sula se na mě taky rozzlobila. Ale Ama nám pak ukázala, jak vyfouknout všechnu svoji zlobu do mraku. A potom už jsme se na sebe nezlobili. Odfouknutí zloby, to je Bingův svět. Kachny. Nedaleko za rohem jen kousíček, kachny bude krmit králíček. Kačko, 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 kačko. Je, podívej,
Kachno, kačko, kačenko. To není kachna, to je holub. Proč ale neuletí, Flope? Protože ta socha umí krásně klidně stát. Nehybně jako socha. Aha, stát jako socha. Pojď krmit kachny. Ano. Kačko, kačko, kačenko. Kač, kač, kač. Kačko, kačko, kačenko. Kač, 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 kač. Kde ty kachny jsou? Bingo, mám nápad. Dáme jim něco k jídlu. Jenom malinko. Mají malinké zobáčky, Bingo. Bingo, podívej. Tamhle je jedna. Kde? Tamhle. Oh. Kde? Nic nevidím. Ach, kachničko. Kachno, kam jen zmizela? Stůj jako socha. Aha, jako socha. Bingo. Yeah. Jako socha. Jako socha. Je, kachna! Bingo! Flope, proč ke mně ty kachny nejdou? Protože děláš velký rámus, Bingo. Aha. Kachny se leknou, když uděláš to svoje blulul. Když jsi malá kachnička jako já, tak se bojíš rámusu a prudkých pohybů. Kač, kač, kač. Kač, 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 kač. Dobře, a co to zkusit znova? A tentokrát je potřeba být potichu a stát jako socha. A, nehýbat se a pššt. Přesně tak, je. Podívej se na Sulu. O, všechny kachny jsou u Suly. A co zkusit krmení? Dej jim jen trošičku. To by mělo stačit. Tady to máš. A tamhle je další. Můžeš to sníst? Mňam, mňam. Kačerovi se to líbí. Mám mu dát další krmení? Ano, trošičku jim přisyp. A nezapomeň, jako socha a pšš. Pro pána. Ale, no tak, to není fér. Bingu, vzpomeň si, stůj jako socha a pšš. Dobře, trošičku mu ještě přisypu. Víš, možná ne tolik. Ajajajajajaj. To by mohlo být až příliš. Ale jemu se to líbí. Flope, podívej. Všem se to líbí. Hej. A je to, Bingu. Už ti nic nezbylo. Ale Sule ještě něco zbylo. Sulo, můžeš mi dát trochu svého krmení? Ne, ne. Podívej, to je ale velká kachna. Bingu, to není kachna. To je husa. Flope, ona jim to všechno sní. Je to tak. Husy si myslí, že všechno krmení je jenom pro ně. Nenasytná husa. Zmizni. Flope! Hupa, hupa, hupity, hup. Hup, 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 hup. Hupy, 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 ty hup. Hup a hup a hup. Haló. Už je pryč. Ta velká husa se mi nelíbila. Byla hlučná a velká a mávala křídly. Přesně tak. A vyděsila všechny kachničky. Všechny? A jako socha.
Pojď sem, kačere. Jenom malinko. Jako sochy. Jako sochy. To lechta. Výborně, ty můj malý králičku. Ahoj, kačere. Ahoj, šli jsme krmit kachny, ale všechny kachny byly u Sully. Flop mi řekl, abych stál bez hnutí jako socha a byl potichu. Pššt, že pak kachny přijdou i ke mně. Ale pak se objevila velká husa a dělala tohle. Měl jsem strach, takže Flop udělal bum a ta velká husa uletěla. Když jste potichu a nehýbete se, všechny kachny za vámi přijdou. Káč, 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 káč. Krmit kachny, to je Bingův svět. A lechtá to. Uvíznutí. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes na strom leze králíček. Do toho, Sulo! Rychlej, Bingu, rychlej! Koukni na mě, Amo! Oh, pojďme vylézt na ten strom! Počkej na mě, Bingu! Oh. Děkuju, Flope. Koukněte na mě! To se podívejme. Jsem král světa! Tohle dokážu taky. Nemůžu tam vylézt. Tudy ne, Sulo. Tudy. Dobře. Musíš najít větev, za kterou se chytíš. Kde? Podívej, vidíš? Tamhle. Tak dobře. A tamhle dobře. Si dej nohu. Jo. Aha, takhle to jde. Ano. Jo. No to se podívejme, Sulo. Už jsi nahoře. Jsem královna světa. Ano, to jsi. Tak pojď, Sulo. Celý se vyklad. Dokážeš to. Takhle. Bingu, vypadáš jako housenka. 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 Podívejte, co jsem našla. Dvě rozesmáté housenky na spadlém stromě. A teď řekněte housenka. Housenka! A teď vylezeme na skákací strom. Bingu, nemůžu slézt. Tak dobře. Musíš si zase vlézt na bříško a spustit se. Už držím tu větev. A teď najdi tu větev na nohu. Musíš si stoupnout na tu větev, Sulo. Dobře. Je níž. Kus ji nahmatat, Sulo. Ano, ještě kousek. Jo, našla jsem ji. Dobrá práce, Sulo. Skákací strom. Jo. Jdeme, Bingu. Kdo má hlad? Já. Máme tady hostinu pro všechny housenky. Můžeme jít nejdřív na skákací strom? Jenom na chviličku. No tak dobře. Jo, pojď, Bingu. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Pojď, Sulo. To je ono, Sulo. Vylezla jsem na skákací strom. Naučil jsem tě šplhat. Jste připraveni? Jo. Jo, jdeme na to. Tak jdeme skákat. Jo, hop, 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 skákej víc, Flope. Budeme potřebovat pomoc. Amo. Amo, můžeš nás rozhoupat ještě víc? Ale jistě, pevně se držte. Tak dobře. Hop, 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 do toho, Sulo. Je. Chtěl bych ještě výš. Můžu, Flope? Tam na to sedátko. Jo. Tamhle. Jasně, Bingu, není to moc vysoko. Tak jdi nahoru, já tu počkám. Pojď, Sulo. Já počkám tady. Skákání mám nejradši. Dobře. Hop, hop, hop.
To je ono, Bingu. Dobrá práce, koukněte Bingu. Koukněte na mě. Jsem na sedátku ze stromu. Jo. Řekni housenka. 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 O, vidím odsud spoustu listí. Oh. A oblohu. Podívej, Sulo, veverka. Ano. Ahoj, paní veverko. Jde ještě výš? Oh, jde si pro žaludy. Určitě má hlad. Je, já mám taky hlad. No, mrkvové bejgly a čokoláda jsou připraveny, až budete chtít. Já už jdu taky. Jsi v pořádku, Bingu? Kde je větev na nohu? Opatrně. Uvízl jsem. To nic, Bingu. Flope. Já vím, Bingu, jsem tady u tebe. Nemůžu dolů. To nic, Bingu. Neboj se, Bingu. Ano. Zkus to pomalu. Za chvíli budeš dole. Nevím, jak se dostat dolů. Potřebuješ jen trochu pomoct. Já ti pomůžu. Musíš se otočit, Bingu. Otoč se na bříško. Dobrý nápad, Sulo. Jo. Nelíbí se mi to. Jsi v pořádku, Nic nevidím. Bingu. Já vidím, Bingu. Vidím větev na nohu. No, kde? Ano. Ještě o kousek níž. Už tam budeš, Bingu. Druhou nohu, Bingu. Ještě kousek. To je ono. Skoro. Mám to. To je ono. Dobrá práce, králíčku. A teď udělej couvající housenku. Dokázal jsem to. Tak asi dole, králíčku. Naučila jsem Bingu, jak slez dolů. Dobrá práce, Sulo. No tak pojďte, housenky, najíme jo, se. Jo, mňám. Ano. Mám takový hlad. Horká čokoláda. Mrkvové bejgly. Vylezl jsem na strom a pomohl jsem taky Sule. Pak jsme vylezli na skákací strom a dokonce i Flop. Hop, hop. A pak jsem vylezl ještě mnohem výš, až na sedátko na strumě, kde byl krásný výhled. Jenomže potom jsem uvízl a nevěděl jsem, jak se dostat dolů. Naštěstí mi Sula ukázala větev na nohu. Když někde uvíznete, potřebujete něčí pomoc a až potom můžete slézt klidně dolů. Šplhání na stromy, to je Bingův svět. A teď umím slézt i dolů.